pojď. Pojď, David, pojď. 2 minuty. Vidíme tam odpuštěné hodinky. Pojď, David, pojď. No, 2 minuty, halbzeit. 2 minutky ještě, David. Jens Füssel, Jens Füssel, backstage, please. David, pojď. Minuta a pol. Nevím, či oni už dále zhruba. Přidal. Nějaké minuty chceš? Posledná minuta, tak jim, lebo to už. Minuta, David, posledná minuta. Posledná minuta, tady 2-0 je. 1-1. 1-1. Minuta, David, hej. Zabil. Pojď, minuta. Pojď, David, pojď, pojď. Amo Hussein! David, 15 sekund. 1-1. Pojď, David, pojď! Go! Tady teda čas, bo to nám vyzadný nezapadl. 2 minuty, hej? Pojď, pojď, David, pojď! Pojď, pojď, pěkně! Pojď, David, pojď. 2-1, vyhráváš. Chceš si bys ein Punkt hin? Pěkně. Nevíš to. Kolko je? Minutu. To je 1 minute, musí gerade passieren. Dobre, David, pojď. 4-1, David, 4-1. Posledná minúta. David, pol minútky, 4-1, vyhrávaš. Pol minútky, David. Máš ho, máš.
مشهد اوش 45 سكند مشهد داوود جو مشهد داوود We need the men's blue belt welterweight, 73 to 79 kilograms. Macho David, no Macho, there's, there's, there's. From Czech Mat, BJJ, you're fighting right now. Marcel Shezietna. From Bushido, he's come off the bracket. David Loffrey, David Loffrey. What a fight! Macho David, Oren